Ahoj, dobrý den, moje jméno je Broňa Bráníková, jsem z Nakopni svůj marketing a vítám tady zakladatelku virtuální a reklamní marketingové agentury Nakopni svůj marketing Lenku Jeřábkovou. Ahoj Lení. Ahoj Broni, děkuji za předání slovo. Mé jméno je ještě jednou Lenka Jeřábková a založila jsem Nakopni svůj marketing v roce 2018. Naše agentura se zabývá předně pomocí živnostníkům a podnikatelům, tak, aby si mohli plnit své podnikatelské sny a my se jim k tomu snažíme pomoct. A nejen my dvě tady s Broňou, ale je vedle nás dalších 45 expertů, který nám s tím společně pomáhají. Ale Broni, jaký máme dneska téma na dnešní podcast? Dneska jsme si připravili téma online reklama, protože velmi často s našimi klienty řešíme potřebu nějakou formou se zpropagovat v onlineovém světě, takže se do toho rovnou pustme, rovnýma nohama, ledí. Co nám v nějakém základním rozdělení online reklam, aby to pochopil vlastně úplně každý, kdo není specialista na marketing? Výborně. Pokusím se mluvit tak, aby mi každý rozuměl, jak Broňa říká. A mimochodem my s našimi klienty online reklamu často řešíme a to z důvodu toho, že je velice finančně přístupná. Což znamená, že vy si můžete třeba spustit reklamy na Google anebo na Facebooku už třeba v hodnotě 2-3 tisíc, což znamená, že jestli si budete potřebovat otestovat, jestli třeba daný produkt má úspěch nebo jestli se bude prodávat, tak vřele doporučuji jít právě do online reklamy, což znamená skrz jako internet, ne offline reklamy, což jsou třeba polepy a nebo reklama v rozhlase, nebo reklama v televizi, nebo třeba letáky, protože ten online je takový rychlej, svižnej a velice rychle vidíte důsledky vaší nějaký reklamní tvorby, jestli to má ten dopad, který vy potřebujete. Co bychom o online reklamě jako takový, a budu mluvit jako velice, jak to říct, jako pro začátečníky, což znamená, že jestli o tom něco víte, tak asi rovnou nás vypněte a tady nestrácíte 20 minut svého drahocenného času. Co říct o online reklamě jako takové? Já bych to rozdělila pomocí platform, což znamená, že máme tam Google, máme S-Click, což znamená Seznam, máme Metu, což je Facebook a Instagram a dneska, v dnešní době, jde hodně nahoru i Bing, který si myslím, že třeba za 5 let bude na dvojnásobných číslech, než je v tuhle chvíli. Ale my přednostně se budeme věnovat Google a budeme se věnovat Seznamu a potom Facebooku, lomeno Instagramu, co znamená metareklama. Jenom informace, kdo je kde, tak se říká, že za prvý Google a Seznam rozdělení České republice je zhruba nějakých 70/30, bylo to v minulosti 60/40, ten Seznam je trošičku jako na ústupu. A na Google jako na vyhledávačích je mladší cílová skupina, na Seznamu a vyhledávač na Seznamu většinou používá starší cílová skupina. Mimochodem, co jsem se bavila s našimi specialisty, tak je i hrozná sranda vidět, jak se ty lidi jinak ptají, že ten do Google většinou ten člověk to zadává už jako opravdu vyhledávací dotaz, myšleno třeba, já nevím, jak sestavit PPC reklamy, ale jako třeba vyhledávací dotaz, nebo agentura Praha, marketingová agentura Praha a do Seznamu spíš ty lidé zadávají vyhledávací dotazy, jaká je nejlepší marketingová agentura v Praze. Jakože používá tak, jak jako mluví, ale to je taková na okraj. Vy když zapnete reklamy, ať už kdekoliv, tak vy vlastně se musíte rozhodnout, jestli první budete směřovat rovnou už na ten produkt, třeba potažmo na e-shop nebo přímo na takzvanou landing page, co se týká jako přistávací stránku, třeba naší jako nějaký služby. A nebo to uděláte trošku složitější, ale někdy je to výhodnější, jestli vy budete třeba popisovat nějaký problém, a teprve z toho problému, kdy tam předáte nějaké informace, tak teprve z toho problému z té jedné stránky budete odkazovat na prodej nějakého produktu, který řeší ten daný problém. Abych byla konkrétní, s naším klientem máme třeba, co máme krémy na nohy, tak třeba my umíme, nebo naše krémy umí řešit plíseň na nohách nebo sklony k mykózám, což znamená, že my třeba máme takzvanou landing page, jakoby řešíte plíseň na nohách, to já pustím na lidi, kteří by tuhle textově mohli zadávat a vyhledávat, takže tam si člověk přečte o tom,
plíse na nohách, příznaky jsou takový a makový, řešení je takový a makový a kromě toho řešení, nejenže tam jsou třeba nějaký babský rady, nebo tam máme odkaz na ordinace, kde se řeší tyhle ty problémy, no, různý doktory, tak máme tam samozřejmě i takové hezké tlačítka, jako kupte si tady náš produkt, který umí řešit tento jako problém. Ale nejdeme čistě jenom po tom prodeji, ale snažíme se ty lidi edukovat. Co znamená, že to jsou takové dvě možnosti, že budete přímo odkazovat na ten produkt, aby si to rovnou koupili, anebo ještě tam uděláte nějaký jako mezikrok. Zároveň můžete třeba mít takzvanou tu landing page, co znamená přistávací stránku, co znamená, že z té reklamy někam odkazujete na nějaký kontaktní váš formulář, který bude říkat, zajímá vás víc, tak nám zanechte kontakt, my se vám ozveme, to už je přímo jako takzvaný lead pro obchodníky. Zároveň bych řekla, že je hrozně důležitý si uvědomit, že pokud půjdete do online reklamy, tak vlastně ten budget, ten rozpočet, který do toho budete investovat, tak má dvě složky. Buď si to naklikáte sami, což mimochodem já nedoporučuji, nechala bych to na odbornících, protože já sama si klikám facebookové reklamy a teď nedávno se mi, a ať si myslím, že tomu rozumím tak ze 70%, tak teď jsem udělala hrozný fail jenom z důvodu toho, že Facebook změnil různou administraci a na základě toho já, když jsem si zaškrtala to, co vždycky jsem si zaškrtávala, tak vlastně to znamenalo úplně obrácenou věc, než to bylo v minulosti. Takže já osobně doporučuji využít odborníky na online reklamy, protože pořád se to mění, pořád se mění i názvosloví a já nevím, co všechno. Takže tohle je jako komplikovaný. Broňo, ty mě chceš doplnit? Ano, hlásím se. Tohle je moc dobře, že tohle to říkáš, protože nejenom odborník to má rychleji zaklikaný a ví kam šáhnout, ale nad těmi všemi možnostmi online reklam, které nejsou úplně mojí silnou stránkou, ale nad tím vším je zase strategie, opět nepopulární téma a nepopulární, ale velmi potřebné téma, protože tak, jak je potřeba zpracovat pro značku marketingovou strategii, aby jsme věděli, které kanály použijeme atd., to se poslechněte v některým z jiných našich podcastů, tak samotná online reklama taky vyžaduje vlastně sestavení onlineové strategie, což může si to někdo v hlavě zadat sám sobě, ale určitě aspoň na tuhletu strategii si přizvěte odborníka, protože vás provede všemi těmi možnostmi, provede vás rozpočtem, provede vás tím, jakým způsobem vlastně můžete čekat výsledky. Promiň, Leni, můžeš pokračovat. Ne, určitě. Já jenom ještě doplním jako právě jakoby tu svou tezi, že vlastně když už máte rozpočet na reklamu, tak vlastně pokud si na to najmete odborníka, tak vlastně já bych to rozdělila na investici na reklamu jako takovou a právě na ty člověkohodiny toho daného odborníka, což znamená, že když budete chtít jako investovat do online reklamy, řekněme 8 000, tak a budete mít na to člověka, který vám to bude spravovat a nebudete si to takzvaně naklikávat sami, tak zhruba třeba založení Google Ads nebo založení S-Clicku vás, anebo i potažmo jako facebookového účtu nebo účtu v Metě, tak vás plus minus u nás třeba bude stát 4 000. U jiné agentury se tyhle ty částky můžou už šplhat daleko vejš. Pokud si najdete nějakého třeba jenom experta skrz na volný noze.cz, tak můžete se zase dostat jako někam jako níž. Já se přejdu, nebo chtěla bys mě pro k tomuhle doplnit nějak? Určitě těch expertů je mnoho, stačí dobře hledat, ideálně PPC specialista nebo online reklama, jak ji udělat efektivně, ale je dobré vlastně mít definované v hlavě předtím, než někoho oslovíte zadání, čeho byste chtěli vlastně dosáhnout, proč vlastně vůbec řešíte online reklamy. Lení, tak přejdeme k těm konkrétnějším věcem. Okay. Google Ads, S-Click a podobně. Máš to. OK, výborně. Teď jenom proskáčeme, jaký jsou vlastně jakoby druhy, řekněme, online reklamy. Jak jsem říkala, budeme se teď věnovat jenom jako Google Ads a S-Clicku, jenom abyste chápali ty rozdíly. Vy, když máte nějakou službu, třeba my jako marketingová agentura, tak my jsme, řekněme, snadno dohledatelný ve slova smyslu, že lidi často hledají marketingovou agenturu, což znamená, že můžou do Google nebo právě jako do seznamu napsat marketingová agentura Praha a my se můžeme zobrazit
na prvních 3 pozicích, jako nakopni svůj marketing a já si tam tomu dám na popisek třeba nejlepší marketingová agentura Praha. To se nazývá takzvané textové vyhledávání. To textové vyhledávání je vhodné pro služby nebo pro produkty, které se často hledají právě skrz vyhledávače. Pak máme druhý typ, což jsou Google nákupy anebo takzvané zboží, což je vřele doporučuji pro produkty, které se nemyslím ani tak jako rychle nakupují, jakože by byla to takzvaná jako rychlonákup, rychloobrátka, třeba ala jako housky na krámě, ale pokud třeba prodáváte plásnu právě krémy na paty, jako aby nebyly popraskané, tak si myslím, že vy byste tam měli být. Další formou, jak se dá prodávat online reklama, tak je takzvaná displejová a to bych vřele doporučila pro, řekněme, navýšení povědomí o vašem buď produktu, anebo o vaší službě, nebo o vašem brandu jako takovém. Nezapomeňte na to, že když dáte různý banéry, necháte umístit, třeba můžete být i na homepage, jako na Seznam.cz, nebo na eDnesu a tak dále, tak ty banéry jsou vlastně proklikávací, akorát, že spousta lidí o tom vlastně jako neví, že můžou na ten banér kliknout. Tak vřele doporučuji, pokud to budete zadávat s vašemu grafikovi, aby vám tam udělal takové jako klikátko, jako tady klikni, více informací, nějaký butonek nebo prostě nějaké tlačítko, tady máš víc informací, tady mi dej vědět. Do té displejové kampaně bych řekla, že by se dalo ještě krásně zahrnout, nebo ještě takový 2 malinkatý rozdělení, že buď máte jako pevný formáty, anebo existuje takzvaná jako nativní reklama. Tu nativní reklamu já velice často využívám v tom, když potřebuji něco hodně rychle jako zpracovat. A to je to, že já vlastně nahráju jenom nějaký text, jenom nějaký obrázek a nechám to vlastně jako pustit a prohnat celým tím systémem, což znamená, že třeba grafik mi nemusí dělat, jak mimochodem ty formáty, ty grafiky jsou jenom 2. Takže grafik mi nemusí dělat 20 různých jako formátů. A mimochodem právě ten Google anebo ten Seznam, tak si to různě, už ten obrázek a text si různě jako poskládá vedle sebe, tak aby se mu to hodilo do daného formátu. Což znamená, že vlastně já nemusím řešit grafika tak dlouho, aby mu právě zpracovat 20 různých formátů, které jsou pevně daný. Broni, chtěla bys mě něčím doplnit tady u toho? Já myslím, že tohle je naprosto vyčerpávající, tak popojedem. Lidí řeší nákupy produktů skrze hodnocení nebo doporučení na srovnávačích. Co nám k tomu řekneš? Já bych tomu řekla, jestli chcete mít reklamu právě třeba na Hajurece nebo na Favy nebo na tyhle těch jakoby různých jakoby srovnávačích, kde je vlastně víc těch produktů najednou od různých jak to říct, značek nebo různých firem, to je to slovo, tak vřele doporučuji na tohle se už úplně vemte experta, protože Google Ads a S-Click ještě si tak trošku dokážete naklikat sami, ale ty zboží srovnávače já vřele doporučuji, tady jasný odborník. Takže pokud máte nějaký zboží, jako třeba ala mobilní telefony, nebo bílý zboží, jako ala jako pračky, lednice, prostě tuhletu velkou elektroniku, tak rozhodně si myslím, že ty zboží srovnávače jsou pro vás jako vhodný, ale zároveň vemte si na to odborníky. Poslední jakoby platformu, kterou já tady mám jakoby napsanou, tak jsou právě jako metareklamy, který osobně já mám jako nejradši, protože nejradši pro mě, když já různě prodáváme jako skrz nakopni svůj marketing různý jako webináře, protože to jsou reklamy právě na Facebooku a Instagramu, které jsou taky jako velice hezky naklikávat, si je můžete jako i sami. Opět, já radši doporučuji odborníka, ale jestli si troufnete klidně, je určitě na webu spousta jakoby, webinářů, spousta kurzů, jako, který vás s tím provedou. Je to takový, bych řekla, velice rychlý způsob zjistit, jestli ten váš produkt, nebo jestli budete prodávat třeba i nějaký online produkty, nebo jestli budete prodávat nějakou službu, tak jestli je o to jako zájem. Což znamená, že na Facebooku, Instagramu můžete využívat jako různý formáty. Já mám strašně ráda zaměření na lokalitu, což znamená, jestli máte nějakou restauraci nebo nějakou bistro, tak jako ten Facebook a Instagram si myslím, že je takový jako moc hezká platforma k tomu, aby tam jste o sobě šířili nějaký jako povědomí. A hlavně mně se tam na tom Facebooku a Instagramu jako líbí, že je to takový víc friendly, což znamená, že vy si můžete trošku víc popustit uzdičku jako fantazie
a víc do toho jako v tuto chvíli šlápnout. Broni, chtěla bys mě doplnit? Tam určitě bych je chtěla doplnit, protože tady mám skvělý tahák. Jedna základní věc, na co nesmíme nikdy zapomenout, nebo nikdy zapomenout, když děláme reklamu v Metě nebo kdekoliv jinde. To byla otázka na mě, na co nesmím zapomenout. Na remarketing. Pokud vy se rozhodnete jít do online reklamy, tak vřele doporučuji, spuste remarketing. Co to znamená? Znamená to, že když ty lidi kliknou na tu vaši reklamu a dostanou se na takzvanou tu landing page, na tu přistávací stránku, kterou vy chcete, aby zhlídli, tak ono ale neznamená, že máte vyhráno. Ono jako nákup na první dobrou takzvaně málo kdy se stane. Co znamená, vy musíte ty lidi bombardovat tou danou informací ještě dál. A délka toho remarketingu buď prodiskutujete s odborníkem, anebo se to dělá tak, že vlastně tak, jak dlouho vlastně trvá takzvaný rozhodovací proces toho nákupu, tak dlouho budete ty lidi bombardovat. Jenom bych upozornila, že správný PPCčkař nebo správný člověk, který dělá online reklamy, tak ještě si tam nastavení, jakmile se proběhne ten nákup, tak vlastně ty remarketingy, ten znovu zásah vlastně těch daných lidí potom zmizí, což znamená určitě možná jste svědky toho, že prostě hledáte nějaký zájezd, kliknete třeba na nějaký čedok, ale na Turecko, potom to Turecko na vás prostě skáče dalších 14 dnů, jako nezapomeň si tady koupit to Turecko, ten zájezd, nebo může tam být ještě nějaký push, takzvaně jakoby teď máme Turecko zájezdy se slevou 10%, blablabla, to jsou různé taktiky, různé strategie na to, ale zároveň, jakmile já si ten zájezd tak koupím od toho čedeku, tak by ta reklama na mě měla přestat skákat. Nebo zároveň je taky důležitý, aby ta právě délka toho remarketingu, aby byla nějaká optimální, ne, že to na mě bude skákat ještě další rok. A nebo co se taky často stává, tak právě ty lidi, který ty odborníci to dělají, tak nevypnou, když už je jako nákup je proveden, co znamená, že to Turecko na mě bude skákat i po tom, co se třeba z toho Turecko jakoby vrátím. Pro ně napadá tě k tomu něco? No přesně tohleto, co jsi říkala na závěr, tak přesně dávat si pozor na to, aby lyžařský zájezd na mě neskákal v srpnu a podobně, ale... Pokud to není prodej first minute, mimochodem. Pokud to není prodej first minute, samozřejmě. Takže minimálně, když se poradíte s odborníkem o vaší online strategii, určitě neuděláte chybu. Některé složitější věci určitě bych doporučila, abyste služby odborníka využili. U nás jich máme několik, takže klidně podívejte se na náš web a můžete si vybrat, anebo prostě hledejte na internetu. Za mě je to asi takhle všechno, Leni? Za mě asi taky jenom krátký vhled prostě do online reklam, říkám, nebo takhle, mě se třeba teď nedávno klient ptal, kolik by měl investovat a já, jelikož jsem spíš takový jako řekněme podnikatelský přizdícráč, tak vždycky jim říkám, hele, zkusíme prostě jenom jako napřed jako drobný budžety a pokud nám to bude nést ovoce, tak bych se vrhla do větších rozpočtů a to vlastně s tím asi souvisí ta poslední a finální a nejzákladnější taky rada, tak je to, abyste vyhodnocovali, abyste jako nezapomínali na to, že když už budou dávat třeba 5-10 tisíc jako do reklamy, včetně i těch člověka hodin na toho experta, tak abyste si vyhodnocovali, jestli vám to přinese prostě těch 30 tisíc toho odaného obrotu, ale teď ještě pozor, musíte si srovnávat hrušky s hruškama, jo. Vy prostě 10 tisíc investujete, 30 tisíc obrat, ale otázka je, kolik vy z toho máte vlastně jako marži, což znamená, kolik máte reálný zisk, což znamená, kdybyste měli 10 tisíc, vám přinese 30 tisíc obrat, z toho máte ale 10 tisíc zisk, tak je to vlastně šul nul. Ale ono hrozně záleží, jaký tam budete mít i ten účel, jestli budete jako tvrdě prodávat, jestli budete takzvaně tvrdě na výkon, anebo jestli budete mít třeba jenom spuštěnou reklamu, že chcete si rozšířit fanouškovskou základnu třeba na Facebooku nebo na Instagramu, nebo třeba jestli chcete nabrat víc lidí do komunit a tak dále. To je jeden podcastů, který jsme s Broňou řešili minule. Takže takhle jenom krátký vhled do online reklam. Nebojte se toho, zkuste to, ale skrz asi nějakého pomocníka. Oslím můstkem jsme se dostali vlastně úplně na začátek a to je to, pokud se do tohoto tématu chcete z jakéhokoliv důvodu pouštět, tak si ten důvod velmi dobře promyslete a stanovte si cíl, kam se tím vlastně chcete dostat.
tohle to je, myslím, základní zadání. Tak výborně. Tak tím se můžeme asi dneska rozloučit. Tak já děkuji za pozornost. Mé jméno Lenka Jeřábková z Nakopni svůj marketing. Kdyby se vám mohli nějak pomoct, určitě nás najdete na webu nakopnisvůjmarketing.cz, jsme na Facebooku, jsme na Instagramu a každý měsíc i posíláme newslettery, takže na webu najdete hned na homepage, když tak přihlášení do našeho newsletteru, kdybyste měli o tohleto zájem. Já děkuji za pozornost a za mě vám přeju krásný den. Za mě taky krásný den, mějte se hezky. Ahoj.